Ahoj, doufám, že se máte skvěle a pojďme se podívat na další otázku, která se týká knížek. A než začneme, tak vám chci připomenout, že když mi napíšete komentáře k jakémukoliv mému videu, které najdete na YouTube, nebo když se mě najdete třeba na Instagramu nebo na Facebooku, v podstatě můžete napsat kdekoliv, tak já moc rád odpovím na vaše dotazy, které se týkají světa knih, nebo e-commerce, nebo těch dalších oblastí biznisových, o kterých já rád mluvím. Takže pokud si myslíte, že chcete znát odpověď ode mě na něco, co vás zajímá, tak určitě napište. A já děkuji za ten komentář, kde Šárka se zeptala, jak je to s těmi barevnými ořízkami. Teď už začínají být v obchodech trošičku víc, ale proti jiným zemím, hlavně těm západním, jsme tedy hodně pozadu. A přitom teda v zahraničí je to opravdu jako věc velmi častá. Nemůžu říct běžná, ale častá. Čím to je, že jich je tak málo? Opravdu se to nevyplatí. Pojďme se na to podívat. Pokud náhodou nevíte, co to je barevná ořízka, vzal jsem si tady kafe a latéčka a mrkněte se. Tohle je ořízka, logicky barevná, potištěná. Může být černobílá, může být celobarevná, jednou barvou, může tam mít nějaký vzor, může tam mít obrázek, může tam mít v podstatě cokoliv. A vy jste si asi všimli, že opravdu v posledních 3-4 letech se začíná barevná ořízka objevovat i v českých knihkupectvích. Pokud se vydáte třeba do Německa, tak tam uvidíte barevnou ořízku, nebo třeba do Anglie, hlavně u romantických knížek. Opravdu ta romance a young adult, případně young adult romance průniky, tak jsou doménou, kde se barevná ořízka používá opravdu velmi často. Ale proč to tedy není v České republice úplně tak běžné? Je tam obrovské množství ale. Bod číslo 1, první důvod je, že těch strojů v České republice, které umí tohle udělat, je stále relativně málo. A byť se ty kapacity navyšují, tak tyhle ty stroje mají ten plán plus minus té výroby třeba na 6 měsíců dopředu, což není vůbec běžné. Takže to je první problém, ten technologický, že to není stále vůbec jednoduché vyrobit a díky tomu to stojí dost peněz. A tam se už dostáváme do těch specifik trhu. V České republice vychází hodně tohle. Pevná vazba. V zahraničí uvidíte spíš tohle. Brožky. V ten moment máte o dost nižší cenu výroby. Protože když to je brožka, tak opravdu ten rozdíl v ceně je, může to být i v desítkách procent proti té pevné vazbě. Nižší desítkách procent. Není to 50% třeba, jo? Může to být třeba 10 nebo někdy 20%. Záleží, jaký formát děláte a tak. Díky tomu, že děláte víc té brožky, tak máte nižší náklady a můžete vymýšlet nějaké speciality, jako je třeba právě ta barevná ořízka. Barevná ořízka je opravdu drahá. Pokud byste třeba chtěli udělat barevnou ořízku na takovouhle mangu, jo, tak se dostanete tou barevnou ořízkou. Záleží, jak si to vymyslíte, v jakém čase to poptáte, je tam hodně ale. Nicméně, pokud budete kalkulovat cenu výroby, to není nic jiného, prostě opravdu to, kolik stojí vytvoření fyzicky té knížky, tak se můžete dostat realisticky od 25 do 40% ve výrobě jednoho toho kusu se dostanete výš, když tam uděláte tu barevnou ořízku. Takže to opravdu je hodně drahé. Jo. A když se podíváme na ten západ, tak tam mají jednu velkou výhodu a to je velikost toho trhu. Takže vy klidně můžete udělat 5000, 10 000 náklad a v uvozovkách víte, že se vám to vždycky prodá, ale v České republice často můžete udělat i 3000 náklad a nemusí se vám to prodat. A můžete opravdu mít třeba 2000 kusů na skladu a bude vám to tam ležet. A v ten moment, když se vám zvedají tak moc výrobní náklady, tak už jako to je trošku bolest v té kalkulaci a ne úplně každý se rozhodne do toho jít. Proč se to objevuje stále víc? Protože se to zákazníkům líbí. A je to skvělý. Rozhodně, když se to pojme kreativně, tak je to něco, co je fajn. Myslím si, že se to nehodí úplně na každou knížku, ale já to vidím docela rád, když je to právě u té fantasy, když je to u té romance. A nebude to rozhodně standard.
jako, co uvidíme čím dál víc, tak je brožka, to uvidíme, prostě je potřeba s tím počítat, v následujících letech to prostě stane se standardem a ono potom je tam to rozhodování, jo. Že si třeba řeknete, OK, uděláte prostě nějakou krásnou knížku, třeba tady právě 19 pařátů a jeden temný pták. Krásná kniha, jedna z nejkrásnějších, co ten rok vyjde. Barevnou ořízku nemá, jo, ale vy v těch nákladech se pak rozhodnete, OK, tak sice neuděláme barevnou ořízku, ale dáme ty desky do plátna. Je to takhle, je tam ražba, je to plátno, opravdu nádherná věc. Uděláme unikátní ilustrace, tady je to konkrétně teda vlastně litografie. A dáme dovnitř třeba ilustrace, jo. Já se tady podívám, tady jedna je úplně úžasná. Tady vlastně máme ten začátek knížky. Já vám najdu jednu z mých velmi oblíbených. No a vy, když se takhle rozhodujete, teda co tam dáte do té knížky, jo, tak najednou vidíte, no tak to já úplně třeba nemám prostor pro to, aby jsem tam dal tu barevnou ořízku. Jo. Takhle vypadají ty ilustrace, které najdete vevnitř. A ještě tam je takováhle special záložka. Nádherná knížka, no a už myslím, že třeba barevnou ořízku nepotřebuje, ale v ten moment vy vlastně musíte počítat každý ten aspekt té knížky a ano, když to bude třeba nějaká ta romance v brožce, vlastně nemá nic jiného než barevnou ořízku, proč ne, ale stále ta položka je docela vysoká, že nebude se to objevovat u každé knížky. A hlavně ty kapacity na to, aby to měla každá knížka, vlastně nejsou. A myslím si, že nikdy nebudou, protože myslím si, že by pak ty stroje velmi rychle jako ležely ladem a ta investice by se prostě tiskárnám nezaplatila. No. Takže to je odpověď na vaši otázku. Doufám, že byla dostačujícím způsobem vyčerpávající. Budu moc rád, když mi napíšete komentáře. Pište. Nezapomeňte kliknout na sledovat, ať vám neuteče žádné video a tento kanál lze i podpořit za pár kaček pro všechny zrzečky. Takže mějte se krásně u nového videa, zase brzy. Čau.